sport je významnou součástí našeho života a proto i mně jsou nemilé poslední zprávy, které se objevují dnes a denně v tisku. Namátkou, každé třetí dítě má v České republice nadváhu, děti jsou obézní, nechtějí se hýbat a jíst zdravě. My tento trend chceme změnit a právě proto podporujeme aktivitu, aby sport byl vyčleněn, měl samostatnou kapitolu, aby se nestávalo, že finanční prostředky z oblasti sportu se přelívají do jiných kapitol, ale by byly jednoznačně vyčleněny. Neznamená to ovšem, že nebude dále propojenost mezi školstvím, sportem, protože mládež se musí hýbat, musí změnit zdravý životní styl a to je naše jedna z podmínek. My bychom rádi ve spolupráci s olympijským výborem i s ostatními sportovci zavedli třetí hodinu tělesné výchovy na školách. Chtěli bychom, aby tam bylo více i metodiky, co se týká zdravého životního stylu. Dovedu si představit, že se budeme bavit o méně automatech na sladké pití, na různé sladké tyčinky, ale více podpory pohybu a více podpory sportu na školách. Ta třetí hodina by měla být zaměřena více na sportovní aktivity, nemělo by to být jenom pro děti mimořádně nadané, ale chceme, aby i děti, které jsou méně nadané pro sport, tak měly vztah k této aktivitě a dělali to třeba být jenom na rekreační úrovni. Velice významný bude také samozřejmě zákon o podpoře sportu, protože já osobně si nedovedu představit vrcholový sport bez této podpory. Máme na našem území celou řadu významných aktivit, namátkou třeba Grand Prix v Brně, nebo se chystá možná mistrovství Evropy ve fotbale v České republice. A my si musíme uvědomit, že to není jenom podpora osvěta sportu, ale že to přivede celou řadu zahraničních turistů do České republiky a je to podpora i rozvoje cestovního ruchu a celého našeho hospodářství.